Tak příjemné odpoledne. Vidíte, praktická ezoterika a nepraktická elektronika. Trošku nám to technicky skřípalo. Já vás tady všechny vítám, jmenuji se Kalousek. A moje téma praktická ezoterika je v podstatě, řekl bych, má dva významy. Jeden je, že řekl bych, taková ta ezoterická praxe, co, jak postupovat, učit se, meditovat. A druhá je, jak tu ezoteriku uplatňovat v praxi. To znamená, jak třeba dosáhnout nějakých úspěchů v osobním životě, v pracovním životě. Ta první část, jsou lidé, kteří praktikují ezoteriku tak, že mají doma svoje sanktuárium, tam mají svoje prostě meditační pomůcky, vykuřovadla, svíčky, případně hudbu a meditují, kontemplují, popřípadě vysílají energii všemi možnými směry, léčí, čarují, zachraňují. Ale jakmile vyjdou z domu, tak ta ezoterika končí a tam jsou v nich normální smrtelníci, kteří se ženou za tím egem. Pak je druhá skupina, kteří tu ezoteriku praktikují i v běžném životě. Což je samozřejmě zdánlivě dost obtížné. Někdo si to představuje tak, že budou každého na potkání otravovat s čakrama a s meditacema a s archandělama, anebo budu praktikovat ezoteriku tak, že třeba pustím někoho předjet, slušně poděkuji, odpustím tomu, kdo mi nějak ublížil. Jo? Samozřejmě je důležité si uvědomit v tom praktickém životě, kde vlastně já se nalézám. Jo? Ono to není zas tak jednoduché vědět, kde ta moje duše je. Já bych si tady vypůjčil z knížky, z jedné knížky Hovory s Bohem, takovou ilustraci, že si představme, že náš život je na tom DVDčku, co je ta hra. To DVDčko vložíme do počítače a teď najednou se objeví na tom monitoru naše postava. Jo? Samozřejmě na začátku musí být iniciovaná. A ta chodí po tom levelu, může chodit doleva, doprava, může tam chodit třeba 14 dní, dokud nesplní určité úkoly. Ale taky samozřejmě se musí vyhýbat určitým zkouškám a problémům a nebezpečím. Teprve když splní tyhle ty podmínky, postoupí na druhý level, na vyšší level. A ono je to stejně v tom životě. Je důležité vědět, jestli já jsem ten první level, nebo jsem desátý level, nebo jsem někde před koncem hry. Jo? To nejsnáz člověk pozná podle toho, jaký má potenciál. Může docházet k takovým tragickým věcem, že někdo, kdo je třeba na tom prvním levelu, se domnívá, že má schopnosti, které samozřejmě každým levelem získáváte. A to jsou potom smutné záležitosti, kterým je dobré se vyhnout. Jak já poznám, v kterém jsem tom levelu? No samozřejmě, jednak na svém životě, že jo? A jednak se můžu zamyslet a co je nejdůležitější, musím mít určitou sebereflexi. Jo? Bez sebereflexe není možný žádný duchovní postup, ani duchovní rozvoj, ani to vědět vlastně, kdo jsem a kde jsem. Někdy v některých případech ta sebereflexe není možná, to je v případě, kdy vy máte třeba v tomto životě se třeba naučit vztahům, takže máte na těch vztazích blok, nemáte tam vůbec příbor, neumíte jednat s lidma nic, jo. A protože ta sebereflexe v tomhle případě nefunguje, tak vy nevíte, že to neumíte, jo. Jsou lidi, kteří mají pocit, že umí skvěle jednat s lidma, ale prostě chovají se jak slon v porcelánu. Prostě tam ta sebereflexe nefunguje. Takže ideálně je se podívat na lidi kolem, jo? Kteří mohou být mým zrcadlem.
Jo, jakmile, já nevím, nemám přátele, nebo jsem s každým rozhádaný, myslím si o každém, že to je nějaký dement, nebo trouba, nebo neschopný člověk, tak to je ukázka toho, že já mám blok na vztazích a že vlastně neumím jednat s lidma. Jo? Takže to je případ, kdy ta sebereflexe nefunguje. Jak vlastně se člověk dostane k ezoterice, jo? K té praxi? Samozřejmě je to zase na tom, na té duši, na které úrovni se nachází, na kterém tom levelu. Že ta mladá duše, která poprvé něco objeví v tomto smyslu, většinou tak, že od kamaráda, pojď se mnou na film, nebo podívej se, že, tak prostě je najednou hr, jo, a všechny knížky chce, a všechny kurzy, a všechny semináře, jo, až to s odpuštěním zblbne, jo. A pak zjistí, že to třeba nefunguje, tak naopak začne na to nadávat, ale to už je mnohdy pozdě, protože ztratí všechny kamarády, protože opravdu všechny ve svém okolí obtěžuje svým objevem, jo. Že existuje něco jako ezoterika. Pak jsou samozřejmě duše, které se iniciují, probudí tím, že třeba, já nevím, uvidí pyramidy, uvidí nějaký nápis v nějakém zvláštním písmu, jo, a ta duše v podstatě pak ví, že už tady byla, že už má nějaký potenciál, že už má nějakou moudrost, že už má nějakou zkušenost. Jo. Důležité je si uvědomit taky to, že v podstatě mnohdy dlouhá léta ten vývoj duchovní pokračuje tak, že na člověka přijdou výpadky. Jo. Je to zcela normální, že ten člověk prostě má třeba svoje rituály, ráno si zacvičí pozdrav slunci, pak si pomedituje, večer má nějaké meditace, kontemplace a najednou ho to přestane bavit. Jo? Najednou si říká, počkám až zítra, pozítří. Prostě to je normální. Jo? To není o tom, že by ten člověk zanevřel na duchovno, nebo že ta duše se nechtěla vyvíjet. Mnohdy je to proto, že ta duše chce zastavit. Jo? Prostě duše není stavěna na rychlé změny. Jo? Mnohdy vlastně uštveme tou naší snahou. A, jo? Takže potřebuje si prostě odpočinout, vlastně srovnat si to, aby byla v pohodě. Je to normální, není to nic špatného. Horší je, když to někdo by chtěl lámat přes koleno a musím a budu meditovat, jo. Špatně, akorát si člověk nadělá bloky a problémy a je to špatné. Samozřejmě, jakmile ta duše přijde do určitého stádia vývojového, pak už není cesty zpátky, pak už vlastně i ty výpadky téměř nejsou. Ten duchovní život se stane součástí vašeho života. Jo? Prostě nejde už to oddělit duchovní život a civilní život a všichni. Už je to, už žijete tím duchovnem. Jo? Už se to neučíte, už jste tím duchovnem. Jo? Teď, jak se to objevuje v praxi, a jak můžete využít v uvozovkách tady toho duchovna v praktickém životě? Ono to není nic špatného. Jo? Samozřejmě na začátku, když člověk začne dělat ty duchovní věci, tak to ego kalkuluje. Jo? Co mi to hodí? Když já budu dělat duchovno, tak pane Bože, co z toho budu mít? Jo? Lepší vztahy, lepší partner, lepšího partnera, lepší zaměstnání. Jo? Ta duše, ta ego kalkuluje prostě, to je marné. Jo? Je to špatně. Jo? Prostě s panem Bohem se obchodovat prostě nedá. Jo? Navíc jedna je obrovská výhoda, že ty vaše prosby a přání tam prostě nahoru nedojdou. Jo?
jak se říká, chce-li tě Pán Bůh potrestat, vyplní tvé prosby. Že jo? Takže buďme rádi, že to tam nedojde. Navíc je to taková legrace, že podle Bible, že ten sedmý den je den odpočinutí, že ten Bůh odpočívá a my v sobotu lidi se nahrnou do kostela a zavalí ho různými prosbami, jak kdyby to byl automat na splněná přání. Jo? Je dobré si tady uvědomit, co se týče toho praktického života, že oslovovat Boha, stvořitele, je v podstatě pro běžného člověka nesmysl. Jo, to je asi, jak kdyby dělník ve fabrice zlomil šroub a volal generálnímu řediteli. Jo, prostě tak to nefunguje. Pro ten běžný praktický život jsou vaši partneři ideální, jednak vaši průvodci, jednak archanděle a jednak třeba na nebe vzatí mistři. Jo? To jsou bytosti, s kterými můžete komunikovat, které mohou vám vycházet vstříc, vám pomáhat. Jo? Samozřejmě já třeba, než jsem šel sem, tak jsem nevolal stvořitele, že jo? Ale poprosil jsem archanděla, že jo? O nějakou ochranu, pomoc. Jo? Je to normální, vlastně archanděle v podstatě jsou nám čím dál blíž, takže po krátké práci s nimi jsou vám na blízku a když zavoláte, tak pomáhají. Jo? Samozřejmě, když člověk řekne praktická ezoterika, tak si řekne, může mi ta ezoterika pomoct v práci, abych třeba byl šéfem, abych tohle, může mi takhle pomáhat. Jo. Samozřejmě každý máme své problémy, každý máme nějaký vnitřní boj. Jeden má problém se šéfem, který je nesnesitelný, jiný se zaměstnancem, prostě jiný s manželkou, s manželem. Všichni máme nějaké problémy a teď si řekneme, chceme je řešit pomocí ezoteriky. Jo. Tak samozřejmě nejdříve potřeba vyčerpat ty běžné prostředky. Jo? Když byste šli k někomu na radu, k nějakému léčiteli, že máte strašného šéfa, který se po vás vozí, tak co vám řekne? Oni vám všichni řeknou, vysílej lásku učitému šéfovi. Že jo? To je tak něco strašného. Vysílat lásku vůči někomu, prostě to je tak obtížné, že to až téměř nemožné. Jo? Takže když vám tohle někdo poradí, jak vy si doma sednete a teď si představíte toho tyrana, který vás v té práci ničí a teď máte posílat lásku. Že jo? Jo? Téměř nemožné, ale je to jedna z mála věcí, co by opravdu fungovala. Jo? Ale zaprvé nemůžeme přeci posílat energii někomu bez jeho souhlasu. Jo? Nejde. Jo? Bez souhlasu někoho nemůžete na něm pracovat. Jediná výjimka jsou malé děti a jsou lidi, kteří jsou v nějakém komatu, tam můžete posílat energie, ale bez souhlasu někoho jiného nemůžete ho být v dobré vůli ani léčit a ani ovlivňovat. Takže nejde ani posílat lásku tomu šéfovi. Nesmí se to. Jo? Jediné, co vlastně můžete, je požádat Boží přítomnost, což je úplně jiné téma, k tomu, aby tomu člověku poslala lásky plnou energii. Jo? To je jediná výjimka. Jinak vůbec žádná výjimka jiná není, co se týče posílání energie bez souhlasu toho druhého. Jo? Takže nemůžete poslat šéfovi energii, aniž byste si zavařili, protože tím si samozřejmě děláte karmu. Jo. Samozřejmě člověk si řekne, dobře, když nemůžu teda poslat, co teda s tím šéfem udělat? No, jediná věc, která opravdu funguje, je, že zapracuju na sobě. Jo. Kdybych nebyl takový, jaký jsem, tak se mi to nemůže stát. A to není o tom, že bych tomu šéfovi měl třeba podlézat nebo podávat větší výkony, protože dobře to znáte z praxe, čím víc budete dělat,
tím víc se bude po vás vozit, že jo? Protože si řekne, co tím sleduje, že jo? Tak to nefunguje. Jo? Těmhle lidem nepomůže, když se snažíte a pomáháte a chodíte v předklonu. Oni o to víc si vás přestanou vážit a víc se budou po vás vozit. Jediná šance je zvednout své vibrace. Jo? Což taky zní jako dost fráze, jako, ale jak zvednout své vibrace, že jo? Co to vlastně, každý z nás, řekněme, má určité vibrace, jo? Které se mění, ale víceméně oscilují kolem určité úrovně, na které jsme. Čím vyšší vibrace máte, tím, bych řekl, se vám s nás žije, je zjednodušeně, jo? A jsou případy, kdy jedině těma vyššíma vibracema jste schopni řešit situace, které jsou neřešitelné. Uvedu příklad. Mám tady ženu, která je 50, má třeba 20-leté, 21-leté děti. Pro všechny, pro celé okolí jsou to vzorní manželé, nabudovali společně chatu, pěkný byt, mají společné přátelé, jejich rodiny se znají, navštěvují. A ten jeden z těch partnerů je v tom vztahu nešťastný. Jo? Samozřejmě to nedává na okolí najevo, prostě pro okolí se hraje to, že jsme v pohodě. Ale nešťastný, nenaplněný. A co je horšího, zjišťuje, že není cesty ven. Jo? Prostě rozvod, to by ztratil ten partner všechny přátelé, děti by ho odsoudili, rodina by ho odsoudila. A prostě tady je opravdu jediná šance ta pomoc zhora a to, že si zvednu vibrace. Jo? My můžeme vymyslet 100 různých řešení nějakých našich životních situací, které v podstatě nejdou řešit, ale ti nahoře přijdou na to 100 první a pomůžou nám. Jo? Ale musíme pro to něco udělat. Jo? To není zadarmo. Základní zákon ezoteriky je, že nic není zadarmo. Jo? Všechno musíte víceméně odpracovat. Jo? Tady nejsme na rekreačním pobytu v lázních, tady jsme ve škole, kde se musíme učit. Jo? Takže nejde ani tak prostě sepnout do ruce a říct nahoru, já chci vyšší vibrace, ale musím pro to něco udělat. Jo? A ono už je to, prosím vás, jsem neobjevil nic nového, že to už říkají ti velcí mistři, řekl to i třeba v Biblii se dočtete, samozřejmě to tam je obrazně, že opustit co otce a matko, budete mě následovat. Tím nemyslím, že se někdo vykašle na své rodiče, tam se myslí tím, že jakmile vám půjdou vibrace nahoru, tak vy přijdete vlastně o ty staré přátelé, staré zaměstnání a do života si přitáhnete nové. Samozřejmě, že se na ty staré nevykašlete, jo? Už tě nepotřebuju, už jsem vibračně tady, takže nazdár. Jo? Prostě vy jenom půjdete dál, víš, na ty původní přátelé se budete dívat s láskou a s porozuměním, ale do života si přitáhnete nové lidi. Nové zaměstnání, všichni řeknou, co se stalo, nějaký zázraky v jeho životě, mu se všechno daří. A to je těch vibrací. Nejlépe těch vibrací, jak se je zvednout, je, že se zbavíme zátěže. Jo? Si představte, že jste ten balón, vzducholoď, když potřebujete výš, tak potřebujete zahodit ten pytel s pískem. Že? A ten pytel s pískem v tomto případě jsou vaše bloky, jo? Vaše špatně kvalifikované energie, které jsou kolem vás. Jo? A nejsou jenom o to, že způsobují nějaké nemoci, problémy, jsou o toho, že vám třeba blokují dobré zaměstnání, blokují dobré vztahy. Jo?
jak poznat ty bloky. Jo? Ta vaše duše, když šla sem na zem, tak si ve spolupráci s karmickou radou a s vašimi průvodci stanovila, co se tu chce naučit. Jo? Jestli se tu chce naučit vztahu, jestli se tu chce naučit financím, jo, to si rozhodne sama. A pokud ta duše se tu má naučit pracovat s financema, tak je dost pravděpodobné, že zrovna co se týče financí, to nebude valné. Jo? Že ten člověk bude v podstatě zápasit, co se týče těch financí. Dokonce, i kdyby, protože ti nahoře někdy vyslyší naše prosby, když my opravdu zkuhráme, a, tak si řeknou, ale prostě dobře, tak já ti to teda, tak ti to splníme, tak třeba vyhraješ v té sportce. Jo. Určitě jste o tom četli, víte, že většina těch lidí, co vyhrála ve sportce, skončila tragicky. Většinou bez peněz, na drogách, v léčebně. Proč? No, protože oni nejsou připraveni na ty peníze. Jo? Vy máte jenom tolik peněz, kolik jste schopni zvládnout, aniž by vám to ublížilo. Ani o korunu víc. Jo? Ti vaši průvodci vás hlídají, abyste si neudělali karmu. Jo? Ani o korunu víc. Ale když začnete chápat, že za peníze si třeba nemáte kupovat vztahy a podobné jiné věci, jo? Tak vám začnou postupně přidávat. A počkají, jak zareagujete. Jo? A když dobře, tak zase přidají. Jo? Prostě vám to hlídají. A tak je to ve všech sférách, kde máte se učit. Kde ta duše se má učit. Jo? Samozřejmě z tohoto pohledu i ty nemoci jsou v podstatě forma zhora upozornění, takhle ne, jo? Takhle ne. Tam je dobré opravdu se obrátit na někoho, v případě teda nemoci, už jsme u té praktické ezoteriky, odkud fouká vítr v případě té nemoci, jo? Já jsem byl, uvedu příklad, byl jsem, jak tady byl filipínský léčitel, že jo, tak je dost haněli v televizi, že tam mají někde schovanou krev a to stříkají a tak. Tak jsem říkal, půjdu na něho, podívám se. Tak měl krátké rukávy, nikde nic neměl, že jo. A já jsem řekl, bolí mě koleno. Tak se pomodlil, pracoval, já jsem měl oči jak ostříž, a opravdu nikde nic nebylo. Najednou se objevila krev a stará lymfa, že jo. Přišla ta jeho asistentka, ta to utřela, že jo. Nikde nic nebylo. Pomodlil se 20 minut a byl konec, že jo. Mě koleno přestalo bolet. Jsem si říkal, no já mám jednu výhodu, že tyhle věci mám zadarmo. Takže jsem říkal, no i za ty 4 000 nebo kolik ti lidi platí, se to vyplatí, když pomůže, že jo. Ale za 14 dní jsem jel na kole, přede mnou kočárek, jsem šel na brzdy, přes řidítka, přesně na to koleno a bolelo ještě víc, jo. To je ta praktická ezoterika. Já jsem se neptal nahoru, proč to koleno bolí, jo. Kde je ten problém? A on, ten léčitel, dosáhl jenom na to eterické tělo, tam to vyčistil, takže se to promítlo i na fyzické úrovni, koleno přestalo bolet, jo, ale ten problém byl v emocionálním těle, jo, a tam on nedosáhl. Takže ten program, který způsoboval to bolení kolena, což byl nějaký emocionální blok, tak se stoupil dolů a přes to eterické tělo šel do fyzického těla, trvalo to 14 dní, jo. U někoho, když uděláte takovouhle botu, to může trvat hodinu, čím je ta bytost vyspělejší, tím je to kratší, že jo. Takový guru stačí mít špatnou myšlenku a už ho profackuje během pár vteřin, jo. Když máte nějaké, jak se říká, hrubohmoťáky, tak udělají botu, tak se to projeví třeba za 20, za 30 let, než
k ním zhora do té hrubé hmoty ten láskyplný pokyn z hůry dorazí, že? A je docela takové, někdy bývá i docela legrační tady v tomto směru s těmi hrubohmoťáky, jak oni krásně obchodují s tím Pánem Bohem. Tak Pane Bože, já jsem nakradl miliardy, tak víš co, tak já dám 100 milionů na dobročinnost a ten zbytek si nechám, já jsem nesl riziko. Jo, myslíte, že to je legrace, tak to funguje, fakt. Jo. A ono to, má to být jinak. Nakradl jsem miliardu, tak musím vrátit miliardu a ještě něco navíc. Jo. Ne, že si ty nakradené nechám. Jo. Ale o tom to je prostě ta karma, že opravdu na toho člověka to, když ne v tomto životě, tak to dorazí v tom dalším životě. Jo. Ale dneska je to všechno nějak rychlejší, takže těch 20-30 let a i na ty nejhrubší hrubohmoťáky to dorazí. Však se můžete podívat kolem, že jo, jak to chodí. Ono by to skoro takhle vypadalo, že z hlediska praxe, že mám tady určitou danou úroveň, určitý level, na kterém se pohybuju, jsem dost limitovaný, jo, mám nějaké zkoušky, mám nějaké bloky, ale víte, ta ezoterika je krásná v tom, že věříme v zázraky. Jo? Prostě to duchovno je spojeno s tím, že jsou možné zázraky. Jo? A je to pravda. Ty zázraky jsou opravdu možné. Jo? Mohl bych jmenovat. I v mém životě se staly zázraky. Jo? Prostě dějí se, ale co pro to udělat? No když řekne člověk duchovno, jo, tak co myslíte pod pojmem duchovní? Jo? To zní tak nějak trošku divně. Duchovní znamená láskyplný, jo. Nemůže člověk říct, že je duchovní, když nemá otevřené srdce, jo. Prostě láskyplný rovná se duchovní. A když vy budete láskyplné bytosti bez kalkulací, spekulací, obchodování s Pánem Bohem, tak se vám začnou žít v životě zázraky. Jo? On už to v Novém zákoně řekl Ježíš. Nemohl bys prosím tě skočit, aby tam trošku jako... Ale dneska, letos je to dobré, minule jsem tam měl cvičitelku nějakou, tak ta volala to raz, dva, to bylo horší. To už je v pohodě. Jo. Tak v podstatě on, ten Ježíš říkal, že bude-li vaše víra dostatečně velká, řeknete-li té hoře, ať padne do moře, tak ona padne. Jo. Člověk by řekl, ha, ha, ha. Jo, v té Biblii jsou věci, které bereme trošku s rezervou, že jo. Zase je to pravda, jo. Je dobré si uvědomit jednu věc. Tohle všecko je duch. My žijeme v duchu, jo. My jsme vlastně v takové paměti. A vlastně tady nejde o nic jiného, než vy obsah paměti tady přemístíte sem, jo? Je to těžké si to představit, ale ono to tak funguje, proto to ten Ježíš mohl říct, jo? Takže zázraky jsou možné, jo? Milost nahoře je veliká, jo? Nejde si zasloužit, nicméně, když vy budete na sobě pracovat, budete schopni odpouštět, pomáhat, tak ta milost prostě přijde a ty zázraky se budou dít. Jo? Ale bude to taky o tom, že vy budete vibračně stoupat. Jo? Já bych teď rád, protože máme... protože máme dobrý čas, jo? Tak bych rád s vámi takový
zázrak zkusil udělat. Samozřejmě, kdo chcete, jo, jako zase je tady ta svobodná vůle, kterou vám nikdo nemůže vzít, že bychom udělali to, že bychom vám nějaké bloky uvolnili, ty, které už jdou, transformovali, to je ten pytel s pískem, abyste mohli letět nahoru. Druhá věc je, že samozřejmě oni můžou uvolnit blok, který třeba už jste z 80% zpracovali. Jo? Když máte třeba z 80% zpracované ty finance, jo, tak oni vám těch 20% mohou odpustit. Jo? Takže může to být, jo, takhle v tomto smyslu. Na druhou stranu oni vám můžou uvolnit blok, ale přijdou zkoušky a na těch zkouškách musíte ukázat, že už teda to máte zpracované. Jo? Já nevím, když jsme u těch peněz, tak prostě vám uvolní blok na financích a vy tamhle půjdete a na zastávce najdete 2000, že jo, třeba, nebo peněženku, jo. Zkouška, jo. Může to být zkouška, že jo. Ale vy to nemůžete tak brát jako zkoušku, jo. Takže bude to trvat tak 10 minut, stište se, uvolněte se, zavřete si oči. Samozřejmě ti, kteří nechtějí, tak řekni, nechci. Tak. A já udělám takovou výjimku, že většinou se to, co říkám, říkám jenom v duchu, já to budu říkat nahlas. Jo? Nevadí, že úplně všemu nebudete rozumět, důležité je nad tím moc nepřemýšlet, to vnímat a procítit, jo? Tak můžeme začít. Ve jménu Boží přítomnosti já jsem, volám milované bytosti, mistra Saint-Germaina, archanděla Zadkiela, svatou Ametistu, mistrni Kuan Yin, Elohimi Herkula a Amazone a mocného Elohima Arktura. Milovaní, prosím, rozdmíchejte prostoru této místnosti a v bytostech, které jsou tu přítomny, fialový plamen na úrovni fyzické, éterické, emocionální a mentální. Nech tento fialový plamen transformuje nebo transmutuje špatně kvalifikované energie, bloky a nečistoty. Já jsem.
Tak zhluboka vydechněte, už u některých to bylo až moc. Tak. Možná by se vám mohla trošku pak i točit hlava, ale to přejde. Jo? Tohle to je velice praktický nástroj. Záznam této přednášky bude na Cestách k sobě. Jo. Kdo nezná, to je internetová televize, že jo? Tam ta přednáška bude tak, že vy si pak můžete to, co já jsem říkal, přepsat a praktikovat doma v klidu sami. Jo? Ti, kteří jsou zkušenější, tak ví, že to, co jste tady slyšeli, vycházelo z dvou nauk. Jednak vysoké duchovní učení o já jsem a vysoké duchovní učení o sedmi paprscích. Myslím, že když byste šli na internet, tak myslím, že ještě tady někdo učí tyto nauky. To přinesl mistr Palán, který myslím před pár lety zemřel, tenhle přinesl tyhle nauky. Jo? Ty jsou velmi praktické, protože cokoliv z těch sedmi paprsků, o kterých ta nauka, můžete používat v běžném životě. Dokonce můžete si pomoci toho i spravit auto třeba. Jo? Takže to je taková jako praktická rada. A teď bych rád, kdybyste měli nějaké dotazy. Jestli chcete něco k tomu, co tady zaznělo říct. Docela taková další praktická věc je pro ty, kteří mají pocit, že se do Království nebeského můžou projíst a baští takové ty různé věci, které jdou těžko políkat, tak v podstatě, když použijete ruce a tady ten fialový paprsek, tak to jídlo jakékoliv pročistíte a je proto tělo v pořádku, vůbec vám nesníží vibrace. Jo. Že taky taková, bych řekl, praktická věc. Jinak je tam samozřejmě zelený paprsek, to všichni znáte, že zelená léčí, že mám tam na každém tom paprsku odpovídajícího archanděla Elohima, jo? Mistra. Jo? Takhle. Jako člověk dal, Pán Bůh dal, stvořitel přesně duch, dal člověkovi svobodnou vůli a ani ten duch mu ji nemůže vzít. Jo? Takže my nemůžeme bez souhlasu kohokoliv na něho působit, ale můžeme opravdu do třeba nějaké situace poslat energii. Jo? To jo. Jo, že třeba, nevím, je mezi třeba dvěma partnery nějaká nedobrá situace a já jich třeba rodinný přítel, můžu tam poslat třeba ten fialový paprsek, jo, abych některé ty negativní energie, které tam jsou, teda špatně kvalifikované energie, negativní energie nejsou, špatně kvalifikované energie, abych vyčistil. Jo. Ten fialový paprsek dělá vlastně jenom to, že jak máte energii, tak na ně je naroubována ty myšlenky negativní, že jo? A vy to takhle, ten fialový paprsek z toho setře, transformuje, že jo. Tak, jinak taková otázka, kolik procent pozitivních myšlenek by měl mít člověk, aby už nemusel se znovu inkarnovat?
Tak tady slečno, kolik máte v průměru pozitivních myšlenek v procentech? Se podívám, jestli už máte křídla, to je divné. Při 50 už byste měli mít křídla, jo? To už, no. Když jakmile máte 50, tak už se nemusíte inkarnovat, jo? To je taky důležitá věc, že ti nahoře, ti na nebevzatí mistři, nemají 100%. Mají třeba 55, 60. Oni taky vlastně na sobě ještě musí pracovat, jo? Takže většina lidí má těch 30, 20, jo. Než dojdete autem do práce, tak jste minus 100. Takhle, Bible řečeno není kniha vědecká a může ji člověk číst jenom, když je opravdu dobře napojený, pak tomu rozumí. Jo, protože samozřejmě to psali lidi napojení na Ducha Svatého, ale to jich ego mělo poznat jenom té doby. Já uvedu klasický příklad, že máte napsáno, že žena byla stvořena z žebra muže, že bylo Adamovo vyvinuto žebro a z toho byla stvořena žena. Že? Ten Mojžíš, když tohle channeloval, že? Tak prostě on měl poznatky na úrovni té doby, že? Takže on viděl něco bílého, ohlého, co se vytáhlo z toho Adama, tak měl za to, že to je žebro. Jo? Kdyby to channeloval dneska, tak by řekl, aha, to je šroubovice DNA, takže mohla Eva vzniknout klonováním. A jo, takže z tohoto pohledu se dívat ne jako, že to je historická nebo vědecká kniha, ale člověk to má číst, jo. Tam je třeba praktická záležitost, Ježíš uzdravil, že to víme, to je praktická záležitost. Uvedl dva příklady, kdy uzdravil. Uzdravil jednoho malomocného, že, který přišel, byl čistý, věřím, v pohodě, tak ho uzdravil a řekl, běž, aby tě ti starší uznali a můžeš se zařadit do společnosti. Ten byl šťastný, už se neobjevil. Pak tam byl druhý, kterého vyléčil a ten za pár dní přišel a řekl, tak to jsme si nedomluvili. Já jsem si u těch brány vyžebral slušné peníze. Teď jsem zdravý, musím makat a vydělám si míň, jak jsem si vyžebral, tak to jsme si nedomluvili. Jo? Čili ukázal, kdy někoho můžete uzdravit, kdy je připravený na uzdravit a kdy někoho nemůžete uzdravit. Jo? Když třeba ke mně někdo přijde a má nějaký zdravotní problém, tak má za to, že já ho začnu léčit, ne? Prostě třeba to potrvá pár měsíců, než ten člověk je připravený na to, aby mohl být léčený. Jo. Prostě nemůžu tu Bibli brát v tomto smyslu jako fakt nějakou kuchařku nebo tak. Ano. Prostě bez víry nefunguje nic. Víra je základ. Víra, poznání, vědomí. Když tomu nevěří, tak nefunguje. Ještě taková technická věc. Prosím vás, Ježíš neléčil přikládaním rukou, jak rádi říkají ti, kteří léčí rejky. Jo? To usují mě trošku pomatené. On šáhl do sedmé čakry, vymazal program a bylo, jo? Ano. Jako ta energie Boží je, nebo toho ducha, je tak obrovsky vysoká, jo, že by vás to zničilo. Jo? Pokud ten člověk není nějaký Buddha nebo Ježíš, tak prostě by vám to spalilo nervovou soustavu. Jo? To byste se rozpadli. Takže proto, řekněme si, ten duch
řídí tenhle svět jako firmu, to je teď moderní. Jo. On si na to stvořil management, to znamená ty 7 stupňů těch andělských bytostí, serafiny, cherubíny a tak dále, žarchanděli, anděli, že jo. Stvořil na nebe, přišel na nebe za ti mistři, že jo. A v té první várce Elohimy, jako nejmocnější bytosti ve smíru, že jo. Takže já když říkám, budu potřeba třeba poprosit o nějakou, já nevím, zdravotní, cokoliv, tak se nejdřív obrátím na archanděli, jo. Ono to ještě funguje tak, já jsem když jeden režisér chtěl po nás vybrat kostel, kde ty energie pracují, chtěl dělat takovou duchovní road movie, tak jsem byl v jednom brněnském kostele s kamarádem, že jo, a tam vpředu se modlili nějací lidé, jo, prosili. A prostě u některých ta energie vlastně šla jenom sem a pak to spadlo na zem a trum. A u jedné to šlo nahoru, tam na krajích nalevo napravili anděle, ti to vzali a poslali dál, jo, k řešení, k realizaci. Jo, čili ani tak nezáleží, kolikrát na koho já se obrátím, ale spíš, jaká je čistota v mém srdci, jako energii vložím do toho přání, jo. Takže, ale říkám, je to jak v té dílně, jo. Když potřebuji měnit čarou, přeci nepůjdu za předsedou představenstva, ale půjdu za mistrem, že jo, ten mi dá papíry do skladu a nafasuju nový šroub, je to rychle jednoduché. Samozřejmě, že jsou případy, kdy je nějaká horká linka tam nahoru, co na ředitele, co když hoří nebo se stane něco závažného, tak můžete volat, že jo. Takže jsou takové situace v životě, kdy opravdu se můžete obrátit, ale to vám prozradím, je to takové dost tajemství, jo. Když jste v nějaké situaci, která je katastrofální, neřešitelná, tak řekněte 7krát za sebou, světlo Boží nikdy neselže, jo. Je to 7krát ne, protože jsou nahoře hluší nebo tak, ale ono to vyvolá takový řetěz událostí, že kdyby to bylo zbytečné, že by to třeba někdo náhodou řekl, tak by to bylo škoda energie, ta energie je důležitá. Takže 7krát světlo Boží nikdy neselže, když jste v nějaké situaci, blíží se nehoda, jo. Já jsem to zatím v životě použil jenom jednou, jo. 120 na dálnici přede mnou, hromada aut, hromadná havárie, že jo. A to bylo na šrot, že to zleva, zprava, zepřu, zezadu. Prorazil jsem svodidla, ještě tu zvukovou zónu dřevěnou. A když jeli kolem sanitky, kde jsou zranění z toho vozu, že jo. Já jsem měl akorát odřený nos od airbagu, jinak nic, jo. Či zázrak, jo. Světlo Boží nikdy neselže. Tak já myslím, že už tady, omlouvám se, děkuji vám za pozornost a snad zase někdy na viděnou.